14 dní uběhlo jako voda a opět se setkáváme při dalším závodě, respektive kvalifikaci na závod v Townsville, kde pokračuje již 14. kolem, 14. podnikem série V8 Supercars. Pojďme si mírně představit trať. Vidíte trať tady na mapce. Je to tradiční městský okruh, čítá 13 zatáček, z toho některé jsou velmi zajímavé, zejména budu jmenovat T2, T13 a T11. Od těchto zatáček čekejme velmi dravé souboje. No ale jelikož kvalifikace už nám pomalu začala, pojďme se do ní vrhnout. Právě v záběru sledujeme nového muže, nováčka. Je to Vojta Polesný, který osedlal a dneska jede první závod ve V8 Supercars a osedlal tým BOC, tudíž velmi dobrá volba. A už podle dosavadních tréninků oficiálních jsme měli možnost vidět, že asi bude patřit mezi to top, co tady na trati máme. Mimochodem, prázdniny jsou v plném proudu, tudíž někteří jezdci chybí, tudíž účast je aktuálně 6 aktivních jezdců, což není moc, ale ty časy tady jsou velmi vyrovnané a navíc ještě v průběhu kvalifikace dostal jsem informaci, že ještě Patrik Novotný by se měl napojit, takže oba zábavu, nebojte se, bude postaráno. A pojďme na první ostré kolo nováčka Vojty Polesnýho, který má tady premiéru ve V8 Supercars. Pojďme si z onboardu představit drobně trať. T1, T2, velmi dobré a zdali pak nejlepší místo na předjíždění. Velmi široké, když o manévry tady by neměla být nouze. Tady konec prvního sektoru, nájezd do druhého, T3 a rychlá technická pasáž. Levá, pravá, to jsou tyhle zatáčky a teď nájezd do zatáčky číslo 7 a 8, taková rychlá šikana, kde určitě taky uvidíme nejeden souboj. A tady už poslední sektor okruhu a tady další ze slibných možností na předjíždění, T11. Jsou to takové rychlé vracečky, tenhle okruh je tím typický, 3 rychlé vracečky. Tady další T13. Hopla a máme tady čas Vojty Polesného, který aktuálně stačí pouze na první místo, teda na druhé místo. První je aktuálně Petr Zoubek, který ještě vylepšuje svůj dosavadní čas. Takže trošku Peťa za to zabral víc, než jsem čekal. Určitě jsou tu jezdci, kteří mají víc natrénováno než on. A ejhle, hned v úvodu kvalifikace Peťa na prvním místě. Mimochodem, čas kvalifikace vidíte sami. Ještě nějakých 26 minut zbývá do konce, ale nenechte se tím zmást. Kvalifikace by měla trvat pouze 20 minut. Tím pádem trošku berte ten čas s rezervou a Peťa Zoubek vylepšuje své dosavadní maximum. Čas to není vůbec špatný, jen ten nejrychlejší čas. Tady Ondra Zaleš. Jen připomnu, ten nejrychlejší čas tady drží Vlado Zubaj, hodnota 1.11.690, tuším-li správně. A to si ještě stěžoval, že všechny sektory nebyly dobré. Tak uvidíme, jestli si to nechá na top 10 shoutout. To je. A tady Ondra, první sektor lepší než Peťa Zoubek. A jen zdůrazňuji, z téhle části kvalifikace do té další, respektive do top 10 shoutoutu, postupuje prvních 10 jezdců a z hlediska účastí 6 jezdců, zdali pak se dostaví Patrik Novotný 7, tudíž vlastně všichni postupují a znamená to jedno jedině. Ne. V této části kvalifikace se pouze určuje pořadí, v jakém jezdci budou startovat do top 10 shoutoutu, ale i to je důležité z hlediska strategie a podobných věcí.
Takže 15 minut do konce kvalifikace by mělo být. A Ondra Zaleš. Poslední zatáčka T13. Zlepšení patrné tam je znátí, ale ten čas stále nic. A Vladimír Zubaj, tady vidíte, už se přiblížil té, nebo už se přiblížil tomu svému času, který tady zatím drží ten nejlepší on. O nějakých, řekněme, jednu desetinku, ještě to umí lépe. Ale Vlado Zubaj zatím bezkonkurenčně ve vedení. Pojďme se podívat na krátkou tabulku. Zdali pak najdeme. Tady to máme, vidíte sami. S tím Jankovský Vašek zatím bez času. Ale Kuba Kráfek zatím trošku pokulhává za tou elitou. A když už jsem u Kuby Krávka, zaslouží pochvalu za tady tyhle jeho, i když je o poznání pomalejší než ti jezdci vepředu, tak zaslouží pochvalu, že se stále snaží. A nutno podotknout, že dneska to asi bude pro něho solo závod, protože jeho hlavní konkurenti David Hančl, Tomáš Repík, Milan Radimirský dneska bohužel nestartují. Ale i z posledního místa se dá zaútočit na první. Jestli si vzpomínáte závod a poslední kolo v Darwinu, toho druhého nedělního závodu, tak tam se děly věci. Pokud jste neviděli, doporučuji stáhnout z našich webových stránek z fora, najít link SOSAT a užívat si to. Takže Kuba Kráfek, 3/10 po prvním sektoru, tohle není žádná zapeklitá ztráta. S tím se dají ještě dělat věci. Máme detailní pohled na asfalt tady v Townsville. Jen připomenu, délka trati je něco málo pod 3 km. Přesněji tuším 2,87 km. Jestli ten okruh dávají zhruba za 1,12. Kuba Kráfek, silně přes obrubníky, ale zatím to nese své ovoce. Tady vpravo jste mohli vidět nájezd do boxu. A Kuba Kráfek na cílové rovince. A jakou hodnotu bude mít jeho čas? Tak je to o co si pomalejší, ale zlepšení tam, jakéz takéz je. A co se nám děje vepředu? Ondra Zaleš se zlepšil za Vlada Zube. Třetí zůstává Peťa Kráf. Peťa Kráfek. Peťa Zoubek. Čtvrtý aktuálně Vojta Polesný, který tady se ještě snaží, ale vidíte. Nestrácí mnoho na tu první pozici. Když je tohle Townsville označována za městskou trať, není to úplně ta v tom stylu jako Monaco, kde máte téměř ztratit přímo, uděláte krok a jste na recepci kasína, to ne. Ale je označena jako městská trať, ty betonové bloky, svodidla, jak chcete, jsou pekelně blízko a hlavně tady v té úvodní pasáži by mohli dělat neplechu. A ty výjezdové zóny, věřte mi, nejsou tam zcela zbytečné. Vojta Polesný. Čtvrté místo. A dívám se tam na vrchu na tu lištičku, všimněte si těch rozestupů. Ondra Zaleš a Peťa Zoubek, naprosto totožný odstup od prvního Vlada Zubaje. Tak toto se vidí jednou za 10 let. A vy jste právě u toho. A Patrik Novotný se nám připojuje na server. Tak doufejme, že on ještě něco zamíchá s tím pořadím. Vojta Polesný 68 tisícin po druhém sektoru. Tohle je velmi dobré kolo. A díváme se správně na soupisku, tak pouze 3 Fordy tady startují.
oproti čtyřem Holdenům, takže ty zase budou mít tady kvůli mírnou převahu. A Vojta Polesný se dostává na třetí pozici. Zároveň tak, Peťa Zoubek se dostává na druhou a Ondra Zale se propadá až na čtvrtou, ale dívejte na ty rozestupy. To je neuvěřitelné. Od prvního po čtvrté místo jezdci ve dvou desetinách. Takže to je velmi slibné do závodu. Ale nejvyšší top speed, Peťa Zoubek. A do konce kvalifikace nějakých 10 minut. Nemýlím-li se. No, uvidíme. Peťa Zubek jako aktuálně druhý. Uvidíme, jestli Ondra Zaleš se pokusí stáhnout ten náskok. Vidíte, už před ním Patrik Novotný, který ho tady pouští. Nebo označil bych ten manévr za pouštění. Počkáme na tu hodnotu času Ondry Zaleše. Tři desetiny, po druhém sektoru to už je dost. A tato trať by Ondrovi měla vyhovovat, respektive pneumatiky. Jede se tady tvrdší směs oproti těm dvěma závodům, co se jeli. A ta Ondrovi sedí, tak věřme tomu, že v závodě... No, každopádně je to jeden z kandidátů na vítězství. A tenhle čas se Ondrovi vůbec nepovedl. Co se mi Vašek Jankovský, ten stále trčí v boxech. Ale nechal se slyšet, že by tuhle pasáž nejraději zkrátil a šel rovnou do top 10 shroutu. Takže možná mírná forma protestu. A my pojďme na nově příchozího muže Patrika Novotného. Kterému první sektor zatím nevychází, ale je to první jeho ostré kolo tady. Tady v téhle části kvalifikace, abych byl přesnější. Ten natrénováno určitě něco má. Tak jak si povede? Tady T7, T8. Velmi pestré zatáčky, taková rychlá šikanka. Je tam dokonce i dobrý onboardík z toho obrubníku. O, tady probrždění. Tohle kolo bylo spíše na zahřátí pneumatik, než na udělání nějaké díry do světa. Patrik to zřejmě moc dobře ví. A tohle kolo už by mohlo být o něco lepší. Ale i tak mu to stačí na před Kubu Krávka. A Patrik to tady mírně řečeno pohnojil. A to ještě není zemědělská sezóna. Počkáme na první mezičas, ano, 8-10, to je horší než předtím. Tudíž. My si odskočíme na někoho jiného, třeba na Ondru Zaleše, tohle není on. Ale určitě by tak chtěl být rychlý. Tak Ondra Zaleš, druhý pokus, no, ono těch pokusů je ještě více, ale vidíte, 51 tisícin na Vlada Zubaje. Zdá se, že pneumatiky jsou ve velmi dobré teplotě pro Ondru. A vidíte, jak moc chce, tam to bylo vidět, že to auto nebylo úplně stabilní, ale bylo to díky přidání plynu, které tam Ondra měl. Ale tohle by na pole position pro tu aktuální stačit mohlo, avšak nestačí. Stále jsou to 3 desítky, takže Vlado Zuba je velmi dobrý poslední sektor. Ale Petr Zoubek se mu z druhého místa přiblížil, i když teď je to zřejmě zájezdové kolo do boxu. Ale pojďme si tady představit, ano, tu zájezdovou uličku do pitu, ať víme, na co se v závodě máme těšit. Tady nám to trošku kazí ten pohled tribuny. A Vlado Zubaj, aktuálně první muž, ale který má ovšem za sebou velmi těsně Petra Zoubka. Dokonce kvalifikace 5 a něco málo vteřinek.
takže pojďme na onboardíček od Vlada Zubaje. Kuba Krápek, dlouhý na brzdy. A teď Kuba bude mírně brzdit Vlada Zubaje. A vidíte, jak Kuba moc chce a to auto je tam velmi nestabilní. A vidíte, jedna zatáčka a Vlado je za Kubou. Tady se neodpouští ani jedna chyba, avšak velmi těžko se tady v této technické pasáži bude předjíždět. Od toho je na této trati T1, teda T2, T11 a T13. No, nechme se překvapit. Tak Vlado Zubaj. Pouští se, tam byl jmenovitě Vojta Polesný, tady ho máme, i z hodnotového času. A Vojta Polesný si nepolepšil. A stále je ta první čtveřička velmi vyrovnaná. Vojta Polesný, za ním Vlado Zubaj. Já připomínám, že je stále kvalifikace, do jejího konce nezbývá 13.40, ale pouze 3.40. Tato část kvalifikace určuje pouze pořad jezdců v top 10 shoutoutu, který nás čeká za malou chvíli. Ale takové akční kamery si užijeme. V závodě jich uvidíme spoustu, ale i... v kvalifikaci jich nikdy není málo. A vězme, že dneska uvidíme i nějaký ten safety carek, který opět řídí Vítě Vacha, a když Vítě Vacha řídí safety car, tak to znamená vždy jedno, že většinu vyjede. Tam Vlado Zubaj, to tam vzal příliš přes obrubník a viděli jste sami, co to s tím autem udělalo, přitáčivý smyk, a Vlad už to musel korigovat. Tenhle čas Vojty Polesného už byl o něco lepší, ale... I tak zatím, nic moc, co Patrik Novotný, ne. A Vlado Zubaj v boxech. Patrik Novotný, mírné zlepšení, avšak na tu top čtverku to zatím nestačí, ty časy, vidíte sami, ta top čtverka jezdí časy o vteřinu rychlejší. Těžko říct, kolik má Patrik toho natrénováno. Ale věřím tomu, že v závodě nám ukáže něco ze svého umu. Pojďme na návštěvu k němu do onboardu. Ohohohohoho. Příliš plynu a... Opět příliš plynu a tráva to jistí a mantinely. Je Patrik Novotný až příliš chce, ono není co se divit. Vyhrál poslední závod, je namlsán. No vidíme. Pojďme zkontrolovat čelo, jak na tom je. No Zubaj, ten by teď měl vyjíždět z boxu, nemýlím-li se. Ne, tak ten je v boxech. Petr Zoubek stále krouží po trati. Zatím druhý a chce udolat Vlada Zubaje, ale... Zatím není mu přáno.
poslední část kvalifikace nám začíná finišovat a Peťa Zubek neponechává nic náhodě. A první sektor má lepší než Vlado Zubaj, tak počkejme, druhý sektor napoví, co od tohohle času máme čekat. A vidíte sami, Peťa Zubek velmi rychlý, tohle by mohlo stačit na zelený proužek pod jeho časomírou. A vidíte, o 28 tisíc jim to nestačí. Tak Peťa ještě musí šlapat. Tohle je rozdíl jako zrnko prachu, nebo zrnko písku, no. Ale Peťa už si to míří do boxu. Takže zdá se, že nám. Já zkontrolujeme, zda všichni jezdci jsou v boxech, ano. Takže, to značí jenom jedno jediné. Kvalifikace, první část kvalifikace nám končí. Top ten shoutout následuje za chvíli, tudíž my se na chvíli odmlčíme, vy nikam neodcházejte. A za chvíli s top ten shoutoutem jsme tady. A jenom výsledky téhle kvalifikace, nebo jak jestli pojedou do top ten shoutoutu. První bude startovat Vašek Jankovský, pak Kuba Kráfek, Patrik Novotný, Ondra Zaleš, Vojta Polesný a Vlado Zubaj. A Petr Zubek, jelikož nám někde vypadl, Vojta Polesný, Petr Zubek a pak až Vlado Zubaj.